Tak pak je tady Facebook, který uh, se hodně vyprodal, taky tady z toho předchozího vrcholu. Uh, bylo to víceméně na základě vícero faktorů. Jeden z těch faktorů byl ten, že samozřejmě investoři se bojí, že se trošku zhorší tržby a příjmy Facebooku ohledně restrikcí z pohledu Apple, kdy vlastně aplikace Apple. Neumožňuje jim sledovat ten pohyb toho uživatele napříč aplikacemi a potom přenášet ty data vlastně Facebooku. Takže možná se teď všimli, kdo máte Apple, tak se vás vlastně při té aplikaci zeptají, jestli chcete umožnit sledování. A věřím, svaně dejte mi vidět do chatu, jenom, kdo z vás kliknul na ano, ale myslím si, troufnul bych si říct, že většina z nás spíš klikla na ne, nesledovat ten pohyb. A to může být právě ten velký dopad pro Facebook, protože najednou. Facebook Má horší data, znamená horší cílení pro ty inzerenty a uh, ta reklama nemusí být tak efektivní. Já jsem trošičku tohleto vzal ještě víc do hloubky. Uh, přihlásil jsem se na různý semináře, webináře, workshopy uh, vlastně u hodně známých uh, marketingových firm ve Spojených státech, který zkrátka používají a zpravují reklamy uh, velkým firmám. A uh, zjistil jsem zajímavé věci. Uh, Nemyslím si, že to bude hrát úplně moc klíčovou roli, ale taky tohleto podrobně, to by bylo jenom na takový hodinový téma, e, rozebereme to v investičním protože to bych nemluvil jenom o něčem jiném tady, než o tomhletom, ale myslím si, že těch produktů, který má Facebook a těch možností toho speněžení, který má Facebook před sebou, jo, ať už je to, vy nedávno přidali třeba Instagram Reels, který skvěle funguje, pokud vlastníte nějakou firmu, provozujete něco, tak běžte dělat Instagram Reels, protože tam je skvělý dosah Já vlastně uh, vytvořili přímou konkurenci TikToku, uh, který zkrátka jim hodně narušoval ten biznis, takže uh, další věci samozřejmě chtějí přímý nákupy uh, zkrátka na, na sociálních sítích a tyhle ty věci a vůbec uh, jak Zuckerberg nazývá metaverzí nebo jo, sociální metaverzí, tak uh, Myslím si, že do budoucna prostě Facebook je uh, skvělý generátor peněz a hodně to, co se mi na tom ještě líbí. Teď spíš mluvím z pohledu investic, jo, ne krátkodobý obchodování, ale uh, líbí se mi na tom Facebooku, že pokud se bojíte inflace, a myslím si, že je to na místě. Jo, protože jakmile uh, ten Fed začne zvyšovat sa, zkrátka ty úrokové sazby, a pokud by se jim to nějak vymklo, ta inflace tam byla díl, než jak čekají na tu přechodnou dobu. Uh, myslím si, že i nám neukazují pravdu z pohledu té inflace, protože hodně položek vlastně vůbec nezveřejňují uh, v, tom, v tom inflačním výkazu, tak uh, samozřejmě uh, by to mohlo hodně ty trhy schladit a bude se dařit akcím, který zkrátka nebudou na tu inflaci, uh, nebudou tak inflačně citliví na to. Jo. A Myslím si, že aspoň po tom, co jsem to analyzoval uh, Facebook, je inflačně odolný biznis. Celkově to, čeho se bojíme vlastně u firm z pohledu inflací, je, že ty aktiva, který ta firma má, začnou vlastně, můžou nějak upadat zkrátka na té hodnotě, jo. to znamená tu případnou tu hotovost, kterou má a tak dále, jo. tak to bude snižovat potom ten, to ROI, vlastně to ROE, return on equity, a zároveň pokud má nějaký velký dluhy, tak pokud jim zvýší úrok, no tak to zase zkrátka zasahuje do toho uh, peněžního toku, do těch financí, protože najednou nemůžou ty peníze použít na nějaký rozvoj a pravděpodobně si nebudou brát více dluhu, aby se rozšiřovali. A tím pádem jo, ten, to splacení toho úroku bude dělat větší položku v tom balance sheetu, takže to taky nebude úplně uh, to, co bychom chtěli vidět. Ale teď, proč je vlastně ten Facebook z mého pohledu finančně odolnej, je to, že nemá dlouhodobý dluh, to je první bod, takže tam není úplně žádný extrémně velký úrok, který byste se tam u toho mohli bát, u toho biznesu. A za druhý, ten biznis toho Facebooku, pokud máte nějakou firmu, tak to víte, že když kupujete reklamu, tak vlastně jdete do aukcí. A aukce je něco, o čem rozhoduje sám ten trh. Jo, takže automaticky, pokud ty firmy zasáhne inflace, firmy začnou zdražovat, začnou přijímat najednou víc těch peněz, kterých je mnohem víc v tom oběhu, tak začnou dávat větší, začnou bydovat vejš na tu, na tu, reklamu, aby se zobrazili a tím se vlastně automaticky ten, ten produkt toho Facebooku přizpůsobuje těm tržním podmínkám z mýho pohledu. Tohle to je geniální uh, business. biznis. Já to zase víc to rozeberu v tom investičním růmu, ale tohle to jsou dvě věci, které se mi na tom Facebooku hodně líbí a do budoucna si myslím, že to může být dobrá, dobrá, investice. Teď to neberte jako finanční doporučení, nic z toho, co tady říká, není finanční doporučení, musíte to vždycky zvážit. Je to určený ke studijním účelům, ale teď, když bychom se vrátili tady k krátkodobějšímu výhledu a k technické analýze pro nějaký trading, tak tohle to nádherný engulfing. který pohlcuje dva dny tady u stodenního klouzáku. Jo. Teď se to trošku vrací výprodej zpátky, což je logický tady po tomhle tom silném dnu, pokud uvidíte, že to tady stojí. Jo, tady je velmi pěkný support i 339,37 a celkově 100 denní klouzák, tak to může být dobrá základna pro nějaký potenciální odraz zpátky nahoru. A zároveň velmi brzo zjistíte, jestli se mýlíte, protože když to breakne tady ten support, může to jít zase dál níž. Kam níž? Vidím tady tuhle tu rezist, rezistenci, ale a support, Uh, někde okolo 330, jo, kam to klidně může dojít. Tady je opravdu velmi pěkná úroveň, kam se to sáhlo. Pokud by to mělo sílu jít níž, tady to může být další dobrá zóna. Jo, zároveň tam je 200, tady 40 na týdenním grafu a mohla by to být další silná úroveň. Samozřejmě potom hodně silná zóna je okolo 300, což je ale samozřejmě v tuhle tu chvíli dost daleko, jo, protože to tady od těchto cen je to dalších minus 14 Osobně jsem třeba Facebook dokupoval. V posledních dnech tady na této úrovni. Mám tam v tu chvíli pozici na mém investičním účtu něco okolo 30 tisíc dolarů na Facebooku. Chtěl bych ji tam ještě výrazně navýšit, protože uh, se mi líbí, a dává mi to smysl. Jo, když se tady podíváme uh, jenom na Facebook, na ocenění jo, a na metriky, tak se podívejte. Uh, jenom na tu finanční sílu. Jo. Tady vlastně nemáme vůbec žádný dlouhodobý dluh. U Facebooku uh, dluh EBD je 0,23. Jo, poměr krytí úroku z dluhu není žádný, protože mají vyšší příjem z úroku, než vůbec výdají. Takže teď se podívejte na to, jak to dává smysl. Jo proč by se měli brát o inflaci, že jim na jejich dluh zvýší úrokový sazby, budou platit víc, když nemají a mají ještě naopak vyšší příjmy z úroků, než mají výdaje na úroky. Uh, krátkodobá likvidita CUR je 5,43, to znamená krátkodobí aktiva versus krátkodobí pasiva nebo závazky jsou pětkrát větší než ty závazky. Takže i krátkodobě jsou schopni to vyřešit a mají v hotovosti z tržního kapitálu 6,57%, což je Masakr, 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 hrubá marže 80,98% a když se tady podíváme na ROIC, ROI za posledních 10 let průměr 15%, za posledních 5 let průměr 21%, 3 roky 22%, 1 rok dá 20%, to dokonce ještě zlepšují, takže skvěle pracují s penězi uh, investorů, jo, což je ROI, return on equity, na vlastní kapitál těch akcionářů, anebo velmi dobře dokážou vlastně investovat. Ten svůj kapitál. Jo. Takže pokud je to 22%, znamená to, že na 100 dolarů investovaných přinesou 22 dolarů uh, nových peněz, jo, což je masakr na takového giganta. Růst tržeb, průměr za 10 let 46%, za 5 let 37%, za 3 roky 28%, za 1 rok 21%. Ve spojení s těmi maržemi těžko najdeme uh, hezčí biznis nebo lepší business, než je tady uh, Facebook, jo, Tady můžete vidět tu křivku těch tržeb. Incomeu, peněžní toku. Jo, pe volný peněžní tok generujou neskutečně. Jo. To je zkrátka mašira na volný peněžní tok, který neustále roste vejš a vejš. Takže tohle je to, co se mi líbí u Facebooku. Teď jsem napsal investiční report pro Hříjen uh, report. A já to ještě teď hodím vlastně celý do videoformátu, a i do podcastu to dám. Uh, abyste, pokud rádi čtět, čtete, nebo sledujete videa nebo posloucháte jenom, tak abyste to měli ve všech formátech, ale je to tady zatím v podobě teda, nebo v textové podobě online samozřejmě a můžete se to tady stáhnout vždycky, uh, dělám vlastně pro ty jednotlivý měsíce uh, takový schrnutí, schrnutí, toho trhu, uh, co a jak se tam děje, klíčové informace, na co si rád pozor a vždycky tam vyberu jednu akci, uh, do které aktuálně investuju, rozebrují trošičku víc fundamentálně a Uh, sdílím tam i moje férové hodnoty, kolik si myslím, že ten biznis je ohodnocený a uh, jestli to nabízí nějakou slevu nebo ne. Jo, tak to najdete tady v tom uh, investičním měsíčním reportu.